Sedmé kolo druhé hokejové ligy bylo na programu ve středu 5. října. V jeho rámci zajížděli hokejisté VHK Vsetín na led Nového Jičína. A začalo se velmi zostra. Už ve 12. vteřině poslal hosty do vedení Vávra. Od úvodu utkání uběhla pouze minuta a dvě vteřiny a žlutozelení se radovali po druhé. Střelcem druhé branky byl Filip Čech. Domácí hokejisté se dostali ke slovu v čase 2:53, kdy Lžacký přihrál Kociánovi a ten snížil na 1:2. Po divokém úvodu byly k vidění vyložené šance, které však zůstaly nevyužity. Ve druhé třetině padl jen jeden gól, a to téměř v polovině zápasu. Radoval se opět Vsetín, kdy svůj tým poslal do vedení 3:1 Renda Kajaba. Úvod třetí části byl na delší dobu přerušen, protože světelná tabule měla technickou poruchu. V čase 41:34 se k odraženému puku dostal Kucharčík a hosté vedli 4:1. O 3 minuty se do střelecké tabulky zapsal Čuřík. Šestý gól v brance Jičína padl 10 minut před koncem. Autorem gólu byl Vávra. Zanedlouho se skóre změnilo na 1:7, kdy Urbiše překonal opět René Kajaba. Osmou a poslední branku v síti domácích zařídil Jan Kolařík. Domácí se přece jen dočkali úspěchu, když 34 vteřin před koncem utkání skóroval Novotný. HK Nový Jičín tak podlehl VHK Robe Vsetín 2:8.